Já děkuji za přijetí pozvání do dotazníku. Budeme pojednávat v tomto případě na téma konfliktu. První otázka. Moc, majetek, vztah, kariéra, kontrola. To vše a mnohé další je impulzem pro konflikty. Jak byste vysvětlil samotný pojem konflikt? Jaká je jeho podstata? Tak s konfliktem se každý z nás setkává dnes na denně. Přičemž jednotlivci vlastně mohou mít zcela odlišný názor na to, co je to konflikt a zejména na to, jaký je význam konfliktu, no a pak taky na to, jak konflikty řešit. Co se týká samotného konfliktu, tak většinou, když se zeptám člověka, řekněme na ulici, co je to konflikt, nebo svých studentů, tak mi řeknou, že konflikt je spor, kde lidé jsou protivníky. Jinými slovy, to, že jsou protivníky, mnoho lidí odrazuje od toho jít do konfliktu. S tím, že řadoví občané, lidé, když uvažují o významu konfliktu, tak buď se konfliktu vyhýbají, protože konflikt znamená zhoršení mezilidských vztahů, anebo naopak konflikt chápou jako způsob sebeprosazení. A pak je otázka, jestli to sebeprosazení je otázka, jak se říká, jít přes mrtvoli. A lidé při sebeprosazování přece dodržují nějaké dohody? S tím, že je tady jeden, jeden rozdíl, pak mezi tím, jak chápou konflikty řadoví občané a jak ho může chápat teorie. Já jsem se tady zmiňoval, pokud se někdo podívá na starší pořady, že je rozdíl mezi lidmi s běžným vědomím, to jsou ti řadové občané, a pak mezi teoretiky. S tím, že ani mezi teoretiky, to mezi lidmi, kteří mají teoretické vědomí, studují tento předmět, tento problém, tak nemusí být schoda. Můj názor je, že když se hovoří o konfliktu, tak konflikt je způsob prosazování zájmů jednotlivých subjektů prostřednictvím vytváření sporu mezi jimi a někým jiným, přičemž ten spor je, ota ten spor je otázka, kam, kam až ten subjekt chce jít nebo může dojít, to je otázka intenzity toho sporu. Když se podíváte na politiku, tak politika je vždycky otázka konfliktu mezi sociálními skupinami, které vyjadřují politické strany, mohou to být i spory mezi jednotlivými státy, a ta intenzita je otázka toho, do jaké míry nebo jakými prostředky ti lidé jsou ochotní vlastně ten svůj zájem prosazovat. Je to otázka demokratických Metod, nástrojů jdu do dovoleb, anebo udělám revoluci. S tím, že je otázka v podstatě, do jaké míry, když někdo eskaluje konflikt, do jaké míry je schopen i prognozovat vlastně reálný vývoj konfliktu. Tady pak do hry vstupují jednotlivé, jednotlivé ideologicko-metodologické přístupy. To znamená, ani teoretici nemusí být schopni vlastně ten konflikt racionalizovat v tom smyslu, že to, co chtějí, se jim také podaří dosáhnout. Problém ale v takovém případě mohou být emoce. Hrajou tam nějakou konkrétní roli? No, co se týká teoretiku, tak teoretik, teoretici, teoreticky vědomí, by mělo být v úzovkách neemocionální. To znamená, je to otázka racionální analýzy situace. To znamená, já jako teoretik bych měl analyzovat potřeby, zájmy nebo hodnoty jednotlivých aktérů zjistit, kde může dojít ke střetu mezi nima a někým jiným a z toho mohou odvodit možnost nebo nevyhnutelnost konfliktu a mohu se také pokusit odhadnout, kam až jednotliví aktéři v eskalaci toho konfliktu mohou jít, to jest do jaké míry vlastně ta eskalace jim ještě umožní nebo neumožní jejich zájmy naplnit. Když se podívám prizmatem toho, co jsem řekl na, na ukrajinsko-ruský konflikt, s tím, že do tohohle konfliktu zasahuje Západ od samého začátku, západní země, tak v podstatě západní země potřebují oslabit Rusko, protože Rusko je vlastně konkurent, ten, kdo je revizionista vlastně existujících vztahů mezinárodních. To znamená, to je otázka prakticky hegemonie západního světa. S tím, že Západ zároveň nemá zájem vlastně ohrozit svoji vlastní existenci tím, že konflikt přeroste, řekněme, v termojadernou válku. Z druhé strany současné ruské elity mo, musí jít v podstatě do konce. Jinými slovy, musí, nesmí prohrát, protože v opačném případě by to pro ně byla hrozba osobní, Putina a lidi, a lidi kteří ho obklopují. Plus by to mohlo znamenat i rozpad Ruska. To znamená, z tohoto hlediska všichni hrají dneska tu hru Vabank. S tím, že limitem je nepřipustit termojadernou válku. Otázka je, kdo bude vítězem a kdo bude obětí. To jsou emoce nějaké, nicméně k emocím patří charakter. A charakter, řekněme, těch jednotlivců může hrát obrovskou významnou roli, protože my víme, že každý člověk nějaký charakter prostě má, nikdo není odosobněný, nikdo není bez emocí, bez charakterní, no, bez charakterní lidé teda, pardon, teda jsou. To znamená, dokáží, myslíte si, podle vás, Dokáží ti lidé se povznést na své emoce, na své charaktery a řešit ty věci tak, jak je potřeba, jako teoretikové? Nebo... Tam je dvojí rovina problému. Já teď jsem se zmínil o teoreticích, ale v podstatě pokud jdete do konfliktu, tím spíš, když jdete do násilného konfliktu, tak potřebujete veřejnou podporu. A v tom násilném konfliktu logicky umírají lidé, Jinými slovy, ta veřejnost může být ochotna podpořit, podpořit takový typ konfliktu pouze za předpokladu, že u nich budou negativní emoce vůči někomu, kdo je aktérem toho konfliktu. No a tady pak je otázka toho, těch teoretiků nebo těch politiků, tyto emoce prostě vyvolávat. Jo? Když se na ten problém podíváte zase historicky, a vědecký přístup je historický přístup, nebo i historický přístup, tak když se podíváte na zahájení druhé světové války, to znamená napadení, napadení Polska nacistickým Německem, tak tomu předcházel incident v Gliwicích, kdy Němci si přepadli vlastní radiovou stanici, obvinili z toho Poláky. Jinými slovy, Poláci jsou ten, kdo je vinen, a mohli jít do konfliktu a mohli eskalovat konflikt. Americko-Větnamská válka, něco podobného Tonkinský incident, kdy Spojené státy obvinili severní Větnam z toho, že vlastně oni napadli americké lodě v Tonkinském zálivu. zálivu a když se po 50 letech otevřely archivy, tak se zjistilo, že žádný Tonkinský incident de facto nebyl. Jinými slovy, to je způsob dělání politiky. A co se týká těch teoretiků, teoretik by, když analyzuje, neměl do té analýzy své moce pouštět. Ale jsme jen lidé, to jste řekl zcela trefně. Jinými slovy, ten teoretik, a tím spíš politik, je vlastně ovlivněn svými hodnotami, svými. Pre, preferencemi svých hodnot a mohou tam být i emoce, které jsou s těmi hodnotami spojeny. To znamená, otázka být nezaujatý je i pro ty teoretiky často problém. Tady je otázka, do jaké míry, když se když se zase vrátím k ukrajinsko-ruskému konfliktu, do jaké míry eh, analytici, kteří se dívají na tento problém a jejich názory se publikují, jsou nezaujatí a jsou neutrální. Otázka není v tom, jestli někomu straní nebo nestraní. Každý někomu můžeme stranit, ale v té analýze bychom měli být objektivní, protože pokud straníme, tak se nám může stát, že některá fakta v tom konfliktu nevnímáme a ten konflikt se pak logicky může vyvíjet jinak, než bychom si přáli nebo než očekáváme. A tam začíná problém. A ten problém je ještě umocněn tím, když ten teoretik vlastně, toho teoretika poslouchají politici anebo je poradcem tedy, jo? Jinými slovy, jak se říká, cesta do pekel je dobrými úmysly. Znáte na některé ze stran, ať je to ze Zámoří nebo tady z Evropy, či z Ruska, teoretiky, analytiky, kteří dokáží tuto vlastnost, tuto ten charakter a emoce potlačit natolik, aby byly objektivní? No tam je spíš otázka toho, já se domnívám, že ta, takový teoretice existují. Tam je spíš otázka toho, kdo z nich má odvahu vlastně v tom konfliktu ten svůj názor říct jaksi v plném objemu a neříkat ho buď ve prospěch jedné strany, nebo tak, aby nikomu neublížil. Podle mě to je otázka taktiky, řadíte k teoretiku, prostě nenarazit. Protože v tom konfliktu jsou vyhroceny emoce na všech stranách a pokud řeknete něco, co nezapadá do obecně přijatého schématu, tak můžete mít problém. A kdo chce mít problémy? Takže teoretik, analytik rovná se oportunista. <laughs> no, já bych neřekl oportunista, protože Galileo Galilei taky řekl, odvolala a řekl, přece se točí. Jo? A nakonec ta pravda stejně vyšla na jevo. Jinými slovy, pokud to pravdu řeknete předem, tak tomu nemůžete, pomo nemusíte pomoct řešení. Z druhé strany ten teoretik může naznačit, že jsou i alternativy jiný, než jsou ty oficiální. A to je podle jeho korektní přístup. Protože ani on neví jednoznačně, jak se ta situace může vyvět. Protože nemá odpovědnost, může teoretizovat většinou, to tak bývá. Když by tu odpovědnost, promiňte, když by odpovědnost měl ten teoretik, myslíte si, že by se v rámci svých tezí vyjadřoval stejně Problém je v tom, že realita, ze kterou má co dočinění jak politik, tak teoretik, je komplikovaná. To znamená, málo kdy lze hovořit o tom, že ten vývoj je jednoznačně prognozovatelný. Vždycky existují varianty, tedy, jo? s tím, že teoretik může hovořit, nebo měl by hovořit o těch variantách, a nevýhoda politiků a politiky je, že se musí pro něco rozhodnout, i když je tam určitá míra neurčitosti toho možného vývoje. To znamená povinností teoretika z mého pohledu by bylo říct o všech možných variantách, o rizicích, které tam jsou. A pak je na politicích se rozhodnout, získat nebo přesvědčit veřejnost o tom, že to, co on prosazuje, je to nejlepší. Otázka, jestli to tak je nebo není. Tady, když se vrátím ještě jednou k těm teoretickým východiskům, tak někdy od 70. let se pracuje se systémovým přístupem a pracuje se s teorií chaosu, s takzvaným nelinárním systémem. Jinými slovy, tam se konstatuje, že ta realita je natolik mno, mnoho, mnohostranná a její vývoj nejednoznačný, že dělat jednoznačné prognozy se prostě nedá. A pokud to někdo dělá, tak většinou to skončí špatně. Tedy, jo? Nikoliv možná pro něj, ale pro ty, kteří na něj dají. Tedy. Já si pamatuju, já jsem v 90. letech absolvoval školení, kde přijeli dva Čecho-Američani to znamená profesoři, nebo lidé, kteří odešli v 48. do Spojených států, pak ve Spojených státech vystudovali politickou vědu a sociologii. No a byl zajímavý tehdejší jejich přístup, když nám řekli, kluci, nebojte se prognozovat, byli tam muži, ženy tam nebyly tedy, nevím, jak k tomu tenkrát došlo. Říká, kluci, nebojte se prognozovat, není podstatný, jestli na vaši prognózu dojde podstatný, ať aby vám za ní zaplatili, že až se to bude realizovat, tak na to stejně všichni zapomenou. I takhle se dá jednat. S tím, že tím diskredituje, pochopit, diskreditujete, když ne sebe, na vás se zapomnělo, tak politickou vědu. Že přece jen to někde v těch hlavách lidí, jak si zůstane, že někdo něco říkal a ono to dopadlo jinak. To pak by nezbylo, než se zeptat, jak vlastně žije takový prognostik a politolog a teoretik, analytik, jestli je vlastně sám sebou, anebo jestli jenom nehraje hry, aby přežil, aby se měl dobře, aby dosáhl nějakého požitku. <laughs> tak ne, každé je Giordano Bruno, no, který se nechal upálit. A dnešní doba je, není o, bohužel není o cti a korektnosti v řadě případů, ale o tom vydělat a žít tedy, jo, užívat. To je dnešní běžný slovo, užívejte si. Co chcete od těchto teoretiků. se chová, jak, jak se chová bohužel, jak se chová průměr a na co je tahle společnost orientovaná. Když na výklad pojmu konflikt nahlédnete komplexně v jeho vnitřních a vnějších souvislostech, tedy systémově, a vezmete v potaz sociálně-psychologické teorie konfliktu, lze dojít i k něčemu racionálnímu nebo bude výsledkem spekulativní chaos? Tak teorie, žádná teorie není úplně propracovaná, protože teorie je zobecnění jaksi zkušenosti z reality a vždycky to zobecňuje konkrétní člověk, který má konkrétní zkušenost a odráží konkrétní dobu. Jinými slovy, vždycky tam nějaká míra chaosu je. Nicméně, teorie nesporně historicky přispívá k racionalizaci vlastně světa, ve, které, ve kterém žijeme, i když. Je potřeba zmínit, a už jsem, se o tom také, už jsem o tom také hovořil, že ani ve vědě neexistuje, neexistuje jedna jediná škola, to znamená, není tam schoda všech teoretiků o tom, jaká je realita, není tam ani schoda o tom, co je to konflikt, jak řešit konflikty, co jsou příčiny konfliktu. Jsou tam jednotlivé školy, které na to pohlížejí odlišně, s tím, že vlastně z toho i vyplývá, že nelze vlastně hovořit o tom, že na konflikty by se dívali všichni systémově to je v podstatě přání, nebo měl by to být výsledek, ale co je to systém, respektive jak chápat konflikty jako systémovou záležitost, do toho vstupují právě názory jednotlivých vědců, kteří jsou stoupenci určité školy tedy. mi slovy, ten systémový přístup je otázka pak pouze jedné z těch škol, která navíc může být ideologicky nějakým způsobem zakotvená tedy. Tam byla ještě jedna otázka v úvodu. No, že jde o vnitřní a vnitřní souvislosti, tedy systémové. A jestli lze vzít v potaz sociálně psychologické teorie v konfliktu, a lze dojít k něčemu racionálnímu, nebo bude výsledkem spekulativní chaos? Tam je jeden problém, že já jsem se zmínil o tom, že existuje pluralita škol a ne všechny školy, nebo všechny stoupenci těch škol pracují se systémovým přístupem. S tím, že z toho pak někdy vyplývá, já jsem se tady změnil o běžný vědomí, že zdravý selský rozum může mít za určité situace více pravdy než celá řada těch teoretiků tedy, jo? což pochopitelně může vést toho řadového občana k názoru, že veškerá teorie je špatná. Když bych se zmínil o těch jednotlivých školách a jejich silných nebo slabých stránkách, kdyby měli jen slabé stránky, tak se historicky neprosazují. Tedy, jo? To znamená, těch škol existuje několik. S tím, že ve většině případů, když se podíváte na, na strukturování těch škol ve většině, ve odborné literatury dneska, tak se jde po detailech, ale chybí tam často ta vazba té školy na ideologie, což je podle mě oklíčový tedy, jo? To znamená, ten ideologický aspekt se v podstatě nevnímá nebo se bagatelizuje. To znamená, že hovořit o čtyřech základních školách, že hovořit o normativně ontologické škole, lze hovořit o empiricko-analytické škole, lze hovořit o kriticko-dialektické škole a systémové škole. Tedy, jo? S tím, že ta systémová škola je pouze jedna ze škol a ty předcházející nebo ty ostatní do určité míry mohou pracovat se systémovým přístupem, ale limitovaně, což je zásadní problém. Tedy, jo? S tím, že ta normativně ontologická škola, Vždycky ten název vlastně charakterizuje základní přístupy stoupenců této školy. Takže normativně ontologická škola vychází z toho, že existují nějaké normy, které jsou zakotených v bytí. Ty normy jsou věčný, neměný a účelem, úkolem subjektu je pouze ty normy najít. Tohle je uvažování většinou konzervativců tedy. To znamená, když se podíváme na uvažování třeba Václava Klauze, nebo britských konzervativců nebo amerických konzervativců, tak oni vycházejí z toho, že oni, protože se prosadili, jsou politiky a teoretici, vlastně v tom podpory, kteří jsou stoupenci této školy, tak oni věří tomu, že oni vědí, jaké jsou ty správné normy a tyto normy se snaží prosazovat. Logicky je pak z toho se odvozuje názor na to, jak, jak vzniká konflikt nebo co je příčinou konfliktu. To znamená, stoupenci této školy věří, že protože oni vědí, co jsou správné normy, tak ten konflikt vzniká, protože. Ne všichni chápou, co jsou to správné normy, jinými slovy, z toho vzniká konflikt. No a řešením toho konfliktu je buď ty lidi přesvědčit, že nehájí ty správné normy. Já si pamatuju z televize v 90. letech, kdy tam byl spor, řekněme, někoho z ODS, někoho ze sociální demokracie, a často ze strany toho stoupence ODS zazněla, zazněla fráze: Vy dobře víte, že to tak není. jo? To znamená, tam se vycházelo z toho, že existují ty správné normy, to je který zastává ODS a všichni ostatní se buď mílí, anebo klamou veřejnost, protože chtějí nějakou pozici, která by pro ně byla ekonomicky výhodná tedy. S tím, že pokud nelze ty lidi přesvědčit, tak stoupenci této školy mohou použít i násilí nakonec, což vidíme dneska tedy. Jo? Takže to je normativně ontologická škola. Druhá škola, s tím, že ta normativní ontologická škola ty normy vlastně čerpá z minulosti, akorát, že v té minulosti hledá jen to, co odpovídá jejich dnešním potřebám, zakotvení. To znamená, je tam výběrový přístup k té minulosti. Ta další škola, kterou jsem zmínil, je empiricko-analytická škola. Zase ten termín říká o čem, to je empirie zkušenost, takže je to analýza zkušenosti. S tím, že s tím, že se prakticky ta, zkušenost, to je otázka vlastně aktuální situace, aktuální zkušenosti. Jinými slovy, jestli u toho normativního ontologického přístupu se přece zohledňuje minulost, tak u empiricko analytický školy ta minulost není faktor ve hře tedy. Jo? Jinými slovy, to, co bylo někdy, tak se nezohledňuje. Tohle je typický přístup mimo jiné v řady analytiků ve Spojených státech, že Spojené státy v vozovkách nemají minulost, když máte stát, který existuje 300 let, tak to není minulost, když to porovnáte s Čínou, která má historickou kontinuitu 5000 let. Jo? Jinými slovy, tam převládá pragmatický přístup a i tu minulost v rámci pragmatismu si přizpůsobujete tomu, co je pro vás dneska výhodný. Jinými slovy, tady může dojít ke, korekturám korektura minulých událostí, že vybíráte jen něco z toho, co zapadá do do toho, abyste dokázali zdůvodnit svoji dnešní vlastní politiku. S tím, že tenhle přístup je typický tedy pro liberalismus. A tam je ještě jeden problém. Stoupenci této školy si uvědomují, že když analyzují zkušenost, tak je to zkušenost vždycky někoho anebo zkušenost z určitého, z určitého období. Jinými slovy tam riziko subjektivismu. Protože to je moje zkušenost, zkušenost mýho okolí a přece zkušenost jiných lidí může být jiná. Takže tady se používá určitý nástroj, jak vyeliminovat to subjektivní. Jedním z těch nástrojů je kvantifikace. Ale tady je potřeba zmínit, nebo je možné zmínit výrok Vincenta Churchilla, který prohlásil, že věří pouze těm statistikám, který si sám sfalšuje. Jinými slovy, když používáte statistiky nebo fakta, tak pak je otázka, jestli pracujete ze všemi fakty, anebo jestli z těch čísel, třeba o stavu ekonomiky, nevybíráte pouze to, co Potvrzuje to, co vy říkáte, nebo to, co chcete slyšet, nebo to, co chcete, aby někdo slyšel. Jinými slovy, o tom globálu nemusíte vůbec hovořit. To znamená, můžete hovořit o růstu HDP, třeba my jsme úspěšní z hlediska Evropské unie, byli jsme úspěšní, a nemusíte hovořit o tom, jaké je výše našich platů, která se od HDP neodvíjí tedy přímo. Rozumím, a je, některá, je, je některý z těch směrů řekněme, ne tak manipulativní? <laughs> v podstatě já jsem se zmínil normativní ontologický škole, empiricko analytický školy, oni jsou propojeny na ideologie. Jinými slovy, nelze, jestli hovoří o tom, že jsou manipulativní, to je podle mého nadhodnocení, prostě ti lidé se sami podřizují hodnotám, který věří. Jo? Něco podobného můžete říct o, kriticko-dialektické škole, o marxismu tedy. Jo? jedna škola, která, jediná škola, která z mého pohledu, a tady mohu být opět i já zaujatý tedy, je systémový přístup, který vzniká de facto nezávisle na politice, Přes systémový přístup historicky vzniká při analýzách fauny a flory, to znamená systematizace vlastně určitých faktů poznatků z oblasti přírody, Jinými slovy, tady není přímá vazba na, na, politiku. Jinými slovy, tady je možnost, že tento přístup bude ideologicky nejméně zaujatý. Když říkám nejméně zaujatý, tak v podstatě se systémovým přístupem částečně, částečně, mohou pracovat i stoupenci normativně ontologické školy, i empiricko analytické školy, to otázka Talkota Parsonce, pokusu vlastně o systematizaci společnosti jako alternativy k marxistickému materialistickému pojetí dějin. No a vlastně se systémovým přístupem pracují marxisti s tím, že u těch třech vlastně ta zaujatost je možná tedy. Jo? Jedni nechtějí revoluci, jedni chtějí reformy a ty třetí komunisti chtějí revoluci. Jo? my slovy, to je zaujatost, která pak do toho systému přístupu je vnášena. Jedymi slovy, vždycky to, ten vývoj vnímají prismatem toho, co chtějí tedy. Jo? S tím, že systémový přístup, když vezmu jeho vznik vlastně mimo politiku, tak vytváří předpoklady k tomu, aby ta analýza byla maximálně objektivní. Když říkám maximálně objektivní, tak je to spojeno s tím, že i ten stoupenec této školy je hodnotově nějak zakotven. To znamená, ty jeho zájmy, ty jeho hodnoty tam mohou vstupovat. Jo? Akorát, že když pracuje s systémovou školou, tak je předpoklad, že si uvědomuje tohle riziko, který si ti ostatní neuvědomují, protože ten svůj přístup považuji za jedině pravdivý. Tedy, jo? Co mám na mysli, když hovořím o nejmen, nejmenší ideologické zaujetosti systémového přístupu? Systémový přístup vychází z faktu, že realitu, to, co nás obklopuje, lze strukturovat do vzájemných vztahů jednotlivých prvků. S tím, že ty prvky... Jsou objektivně daný, ale jejich význam už může být, jak si zvýraznění z, z toho jiného, může být subjektivní. I když z hlediska jaksi historického vývoje, bychom měli říct, co je důležitější a co je méně důležitý. To znamená, tady ta, za, ta míra zaujatosti může být nižší než u těch ostatních přístupů. Navíc je tady jeden důležitý aspekt, když aplikuju systémový přístup, tak nestavím na tom, že někdo má pravdu, stavím na tom, že já mám pravdu, aplikuju systémový přístup, to je ta slabina, která tam je, ale nestavím na tom, že když analyzuju politické procesy, že někdo má pravdu a někdo ji nemá, ale analyzuju vlastně potřeby, zájmy, hodnoty, způsob uvažování jednotlivých aktérů. To znamená, analyzuju, kdy oni mohou jít do konfliktu nebo půjdou do konfliktu, ani si to třeba ještě uvědomují. To znamená, když někdo potřebuje suroviny, suroviny mu docházejí, tak pak je otázka, jakým způsobem tenhle problém bude řešit. Nebo jiná otázka, uvádělo se, nevím do jaké míry je to pravda, že před, před arabským jarem, před revolucemi, konkrétně v Egyptě, tak ve Spojených státech byla nějaká analýza, kde teoretici konstatovali, že konkrétně v Egyptě je pravděpodobná revoluce. Proč? protože rest, rostou ceny potravin, roste populace, počet lidí v Egyptě, nerostou příjmy a ty režimy jsou, jsou vždycky korum, skorumpovaný. Jinými slovy byla vysoká míra pravděpodobnosti, že dojde k revoltě, že se obyvatelstvo zbouří proti tehdejšímu představiteli politiky, proti mu Barakovi. S tím Američanů udajně kalkulovali, aspoň to prošlo internetem ve své době. S tím, že protože Mubarak byl vlastně politik, který šel na ruku Spojeným státům, nebyl protivníkem, tak Spojené státy, politici Spojených států řešili dilema podporovat Mubaraka, proti kterému se postaví občanská společnost, anebo hledat alternativu. No a bylo logicky, že nemohou Mubaraka v tom konfliktu udržet, takže volili alternativu a ta alternativa spočívala v tom, že prostřednictvím nejrůznějších fondů, Spojené státy začaly proškolovat vlastně liberální, mlá, liberálně orientovanou mládež, v podstatě potenciální elitu. A když začala revolta, tak tito lidé se skutečně, protože měli schopnosti, byli proškoleni, tak se, tak se dostali do čela vlastně té, té vlny tedy. No a mumparak byl svržen. Jinými slovy tady se ukazuje, že, že ten přístup lze aplikovat tedy. Jo? To znamená, když to ještě jednou zopakuju, když se k tomu vrátím, vím, jaké jsou potřeby, zájmy, hodnoty lidí, kde jejich potřeby, zájmy, hodnoty nejsou naplňované, město vypůjde do konfliktu a mohu prognozovat i vývoj konfliktu, protože ten konflikt bude otázka toho, jejich požadavků proti požadavkům jiných, který třeba drží ten systém. Takže když se vrátím k tomu úvodu, to znamená, že z systému já mohu odhadnout, potřeby zájmy hodnoty jednotlivých aktérů a mohu odhadovat, kde dojde ke konfliktu a mohu i odhadovat, jaký typ konfliktu nebo kam až tam konfliktu jednotliví aktéři chtějí nebo mohou dojít tedy, aby ty jejich potřeby byly uspokojeny a ne, aby všechno bylo zničené tedy, jo? V tom je právě přednost systémového přístupu. To je sice pravda, že to je přednost systémového přístupu, ale v zrovna v příkladě Egypta se dá říct, otázka, zda byl opravdu úspěšný a zda ta prognóza byla blízká realitě, protože sice se, řekněme, rozvrat toho státu a pát Mubaraka podařil, ale nenastalo americké jaro, ale nastalo egyptské jaro v podobě nástupu muslimského bratrstva, které v zápětí bylo smeteno armádním pučem a současný prezident CC civilista byl v předchozím etapě své existence jakýmsi armádním generálem, který ten převrat v podstatě řídil. Mubarak byl teda odstaven. Ten autor v Americe, který tu, řekněme, systémovou analýzu vytvořil, tak tohle všechno tam mohl mít, nemohl mít. Proč mi nepočítal s takýmhle vývojem, který vlastně nakonec vytvořil úplně novou situaci, která se nepředpokládala? Pokud někdo jde do konfliktu, a já jsem se zmínil, že z hlediska teorie konflikty jsou plánovány a plánujete intenzitu, tak zvažujete vždycky dva faktory. To znamená, zvažujete riziko něco udělat a riziko nic neudělat. Jinými slovy, tady někdo vyhodnotil, že když Spojené státy nic neudělají, tak mu barak padne, nebudou tam mít svý lidi. A když, se, když do toho oni nějakým způsobem zasáhnou, tak mají nějakou šanci ten vývoj ovlivnit. S tím, že ještě jednou zopakuje, je to nějaká šance. Jinými slovy, ta, ta, varianta politiky Spojených států, to bylo to menší zlo v daném případě. Politice si nikdy nevybíráte mezi nejlepším a nejhorším a vybíráte ta lepší z těch horších. Protože v politice nemůžete někdy uspokojit potřeby všech. A druhý faktor, který je ve hře, jsou náklady. To znamená, že náklady na změnu by neměly být vyšší než přínos z té změny. Tedy, jo? Ať už to je finanční nebo nebo poziční tedy, jo? S tím, že ten, když se zmínil, že ten teoretik ve Spojených státech, ten analytik, jestli to mohl vidět nebo ne, mohl to vidět, ale nemusel to vidět. Co mám na mysli? Když se podíváte na americkou zahraniční politiku, ona často je, vychází tedy z amerických hodnot a Spojené státy historicky byly demokratickou zemí nechci říct jedinou demokratickou zemi, ale v tom 18. století nikdy tak plnohodnotná demokracie, možná s výjimkou Švýcarska, i když ve Švýcarsku taky probíhaly občanské války, nakonec si ve Spojených státech bylo otrokářství tedy, že jo, až do, do války severu proti jihu. Ale Spojené státy byly nepochybně demokratickou zemí a Spojené státy věří, nebo řada uh, teoretiků ve Spojených státech a politiku, politiků věří, že vlastně lidé jsou bytostnými demokraty a pouze to kazí ti diktátoři, ti tyradi, tedy jo. Takže odstraníme diktátor, odstraníme tyrana a to přirozeně demokratické, co je v lidech, tak se v podstatě projeví a ten systém se díky těm lidem v podstatě zastabilizuje na té, na té demokratické variantě, tedy jo. Jinými slovy, ten teoretik mohl vycházet z tohoto předpokladu. A nebo tedy si uvědomoval to riziko, že to dopadne jinak. No ale pak byla otázka, jak jsem se zmínil, co je horší, něco udělat nebo nic neudělat. S tím, že de facto v Egyptě zájem Spojených států nebyl naplněn, když jste to řekl zcela korektně, to znamená většinová společnost v Egyptě, je to muslimská společnost, jsou to muslimové, jinými slovy došlo ke svobodným volbám, tak liberálové, kteří stáli čové revoluce, nereprezentovali většinový názor, většinové hodnoty a prosadilo se muslimské bratrstvo. S tím, že ve Spojených státech zase byla snaha nějaký kompromis. To znamená, začalo se hovořit o tom, že vlastně muslimské bratrstvo to nejsou ti radikálové. Nebyly. Byla tam vazba vlastně i na západní svět. Nicméně muslimské bratrstvo, protože to je muslimské bratrstvo, musí vycházet z Koránu. A Korán znamená co? Korán znamená, že zakazujete pít alkohol. Šári, ono, jasně. Šári, ša, no, tam je otázka míry naplňování vlastně těch islámských principů, tedy s tím, že jedním z, jedním z těch požadavků bylo zahalování žen. No a Egypt má z turistického, ruchu, z turistického ruchu 10 miliard. A když zavedete tyhle principy, no tak kdo bude jezdit do Egypta, že jo? A na to jsou vázány střední vrstvy finančně. Navíc muslimský bratrstvo začalo zasahovat proti egyptské armádě, protože ta byla oporou Mubarakova režimu a řada z nich měla buď sovětské školy nebo americké školy. Nakonec se ukázalo, že možná většina měla ta sovětské školy. Tedy, jo. No a přišel, přišel maršál Sisi, který to vzal tvrdě do ruky. Tedy, jo. Jako dá se třeba mimo jiné, když odbočím úplně od tématu, o kterém je zde řeč, dá se tedy na tom základě, co jste řekl, spekulovat, že Rusové nechali Američany udělat špinavou práci a pak slízli smetanu tím, že tam vlastně přišli k moci nakonec lidé vyškolení u nich. <laughs> je to možná nadnesení. To je nadnesený podle mýho e, ruská politika vlastně v těch 90. letech a v těch prvních letech po roce 2000, já se domněl, že nebyla příliš aktivní. Jo? Rusové prakticky všude ustupovali. Jinými slovy, se chtěli začlenit do, do, vlastně, do, společenství těch západních zemí, to znamená to otázka budování tržní ekonomiky, je to otázka i kritiky vlastně Sovětského svazu, Jelcin kategoricky odmítal Sovětský svaz, pouze Putin občas naznačil, že to nemuselo být tak špatný, protože Putin je reprezentant vlastně silového rezortu, že od bývalý pracovník KGB. No a za v dobách Sovětského svazu, Sovětský svaz byl tou supervelmocí, jinými slovy tam určitý aspekty byly. A když se podíváte na stranu, na proprezidentskou stranu jednoty Rusko, to je konzervativně liberální. Takže tam se oceňuje pouze ta ta velikost nebo ta síla, jo? jinak tam pozitiva nejsou. S tím, že když se k tomu ještě jednou vrátím tedy, tak já se domnívám, že se rusové tenkrát, uh, ruský stát nebyl příliš aktivní v zahraniční politice. A spíš jak si věřil tomu, že ty spojené státy chtějí vlastně ty demokratické hodnoty prosadit a nechávali rusové vlastně spojeným státům jaksi prostor pro, pro aktivitu. S tím, že první zklamání mimo jiný pro, sovi, pro rusy a pro vlastně ty postsovětské elity, pro ten sovětský, sově, ten, ten, ty sověti mi do toho, jak si vcházejí neustále, protože to jsou postsovětské elity, tak byla Jugoslávie, kdy vlastně se ukázalo, že západní země, Spojené státy prosazují vlastní zájmy i na úkor některých principů, které deklarovali tedy. Jo. No a pak přichází, přichází Irák, přichází Libie, a pak Sýrie pak dochází k tomu obratu v ruské zahraniční politice, že Rusové se přestávají orientovat na západ a začínají hledat vlastní cestu. Mimo jiné tam se začíná zdůrazňovat i e, heslo, dalo by se říct, ze kterým přišel, přišel v Rusku ruský car Aleksandr II. po krymské válce. Když se podíváte, to je rok 1854, pokud mi paměť nekláme, tak do té doby vlastně Rusko se aktivně podílelo na, na porážce Napoleona, byť mezi lety dva, 1805 nebo 1807, 1809 vlastně Rusko, o tom se málo kdy bylo, bylo vlastně spojencem Napoleona, po té, co ruské armády utrpěly porážky, až pak se to tedy otočilo a Napoleon pak napadl Rusko a dostal se až k Moskvě. Moskva tenkrát schořela. A pak Rusko se vlastně stalo součástí té svaté koalice, která se podílala na, na, na boji proti potenciální revoluci v Evropě. Napak a pak najednou v době na přelomu, 18, 19, na přelomu v polovině toho 19. století na, na Rusku, který bojuje s osmanskou říši, s s, se osmanskou říši se spojili francouzi a britové tedy. Rusko tenkrát utrpělo porážku. S tím, že Aleksandr II. tenkrát prohlásil, že Rusko nemá jiný spojence než vlastní armádu a flotilu. A to je přesně to, na čem staví dneska Putin tedy, jo? tak to historická zkušenost je tam na místě. Ale vrátím se ještě úplně na začátek otázky z toho bloku. Vy jste zmínil, že tedy máme čtyři nějaké východiska, jak přistupovat ke konfliktu, že je škola, kterou zjednoduším jako konzervativní, liberální a marxistickou, a pak je škola systémová. U těch tří ideologicky orientovaných škol se dá ale mluvit o tom, že jsou emotivně nesmírně zábavné a, a vděčné, zatímco ta systémová trošku jako může lidem vadit tím, že je taková studená, bezkrevná, nudná, čistá věda. Prostě. No, bez, se, bez, bez, prosazuje se ten systémový přístup na úkor těch, těch emotivně ideologicky zabarvených? Já mám obavu, že neprosazuje z toho důvodu, že vlastně jednak na vysokých školách se dneska převážně přednáší buď ten empiricko-analytický přístup nebo normativně, normativně ontologický přístup. S tím, že ten systémový přístup se vlastně začal prosazovat v 70. letech a v 80. letech částečně. Jako alternativa, protože tam byla snaha vlastně o konvergenci západu a východu, to znamená najít něco společného, se domnívám. Jo? To byla otázka toho systémového přístupu, tedy jo? S tím, že s porážkou vlastně východního bloku tahle potřeba odpadá, jinými slovy, řada teoretiků se vrací k těm původním školám, aniž si uvědomují ty slabiny, které vlastně u těch škol jsou, tedy jo? S tím, že tady zase můžu uvést jednu zkušenost mého života. Já jsem v, byl ve Spojených státech v 98. na stáži a bavil jsem se s profesorem institutu, šéfem institutu války a míru na Kolumbijské univerzitě a bavili jsme se právě o metodologiích a já jsem jako zmínil, že pracuji se systémovým přístupem a on na to reagoval slovy, víte, u nás s tím mnozí pracují, ale výsledek není takový. No já jsem na to reagoval slovy, já si myslím, že to je otázka, jak to použijete tedy, jo? Jinými slovy, když to použijete špatně, tak to nebude fungovat. Jo? To je právě otázka toho, co jsme tady zmínili, že systémový přístup se použil při analýzách, řekněme, ty egyptské revoluce, ale s, určitým určitou hranicí tedy bylo tam nějaká, nějaký omezení, že jo? Ať, už, ať už anebo sebezáchovný proti teoretiky. A, a, když, to použijete, když to použijete jaksi eh, univerzálně nebo široce, řekněme, tak můžete dojít vlastně do k závěrům, které mohou být problematický tedy. Jo? To je otázka třeba kam jak může dopadnout ten konflikt Ukrajina-Rusko, jak může dopadnout Západ, jak může dopadnout Evropská unie. Všude jsou nějaké rizika. A ještě jednu poznámku tady, která je důležitá. Systémový přístup, jak jsem se zmínil, tak vzniká napřed při analýzách přírodního prostředí tedy. Pak po roce 1948 von Bertalanffy vlastně s, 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 s tím přichází von Bertalanffy a pak vlastně to zač, začíná být aplikováno na politiku. To je otázka, otázka třeba na mezinárodní politiku, je to otázka Kaplana a na politiku jako takovou je to otázka amerického politologa Istna. No a pak, jak jsem se zmínil, Parson se snaží modelovat vlastně vývoj společnosti jako alternativu marxistickému pojetí dějin, s tím, že od těch 70. let vlastně systémový přístup prochází určitým vývojem. Já už jsem to tady zmínil. Ten vývoj je spojen i s, s takzvanou teorií chaosu. Přičemž teorie chaosu, podobně jako systémový přístup, primárně nevzniká při analýzách společnosti, kde ten chaos je evidentní, jako dneska tedy, ale vzniká původně při analýzách proudění vzduchu a vody. Proč tyto dva přírodní jevy? To je otázka proudění vzduchu, to je otázka prognoz počasí. To má nesmírně z ekonomického hlediska důležitý význam tedy, jo? Protože když nedokážete odhadovat vývoj počasí, tak špatně zasejete, nemůžete sklidit v dalších otázka pojišťovnictví a podobně tedy, jo. Na proudění vody, to je otázka rychlosti třeba plavby ponorek nebo lodí, jo. A tam se přišlo na to, že vlastně příklad se uvádí, že když se díváte z mostu na řeku, té proudění vody tedy, tak vidíte na řece víry. A v na první pohled se vám se může zdát, že ty víry se objevují zcela nahodile. No a když se tam díváte delší dobu, tak nejenom zjistíte, že ty víry se objevují v určitých pásmech. To znamená, že to není úplný chaos, ale je to otázka vlastně, řekněme, jakéhosi strukturování, strukturovaného chaosu. To znamená, ty víry jsou v určitých pásmech za, před, za předpokladu, že mezi tím nezapršilo. Jo? Protože pokud se zvýší hladina vody nebo je sucho, tak ty víry se oby, začnou objevat někde jinde. No a postupně řada teoretiků přišla k závěru, že vlastně, a tady vzniká ten termín nelineární systém, to znamená proudění vzduchu a proudění vody je nelineární systém, že vlastně i společnost je nelineárním systémem. To znamená, že má podobné parametry, podobné prvky jsou tam, jaký můžeme pozorovat právě u některých přírodních jevů. No a to je právě i otázka toho, proč systémový přístup při některých aplikacích nefunguje. Protože původní předpoklad bylo, že my dokážeme vlastně zmapovat všechny prvky, všechny vztahy a dokážeme to měnit podle svého uvážení. Jo? A najednou se ukazuje, že to prostě nejde, jo? což je právě znak nalinárního systému.